Čau, čau, zdraví vás Kůncoš a já vás vítám u 42. dílu série Hunter Story, konkrétně se v Ice of Ice Online, jak chcete. A máme 42. díl a 42 level, wow, tak to je prostě. A tak já tady vidím nějakou poštu, takže já si půjdu přečíst, jelikož tady nevidím mailbox. A já jsem o té poště věděl, vím, že mi to psal jeden z vás. A já jsem úplně to prostě zapomněl, že tu poštu mám, jo, jsem úplně blbej prostě, jo, já jsem úplně debil, protože mi to psal už předtím. Takže to se ti ještě jenom omlouvám, kámo, ale já si ji půjdu přečíst také hezky na kameru. Ještě jsem to nečetl, nevím, co tam je, tak třeba tam možná bude i té pošty víc. A tyjo, to vůvko se mi zdá nějaký divný, jak jsem teď hledal na tom ofíku, tak je to nějaký divný, ale... Ježíš, teď se to úplně rozhodilo, protože jsem chtěl říct úplně co jiného, to je jedno. Máme tady dopis od hráče Daenir. Přečtu to nahlas. Ahoj, moc se mi líbí tvá video. Asi tam má být videa, nebo možná neumím číst. Nevím, jedno z toho. Ahoj, moc se mi líbí tvá videa. Jsi dobrý lesper, ať se ti dál daří na YouTube. A něco ti posílám, vím, není to moc, můžeš když tak prodat. Posílám Netherwave Clothes, Healing Potiony, Demon's Blood a já mám plný bagel. Takže děkuju hrozně moc, strašně si vážím takovýhlech dopisů. A Broken Fang, vyhodíme. Šup. A ještě jednou... Na manu nebudu potřebovat, jo, takže šup s tím pryč. A tohle stop, protože máme kopy, tak vymažeme. Děkuju hrozně moc ještě jednou hráči Daenir, protože každého dopisu si vážím, je to prostě pro mě super, když vlastně takhle vím, že vy mě vážně sledujete, že to prostě není jenom nějaký fake ty like, jo, že by se tam někdo třeba prostě YouTube negeneruje někde samo, jo. Takže to je prostě úplně super, já vám hrozně moc za to děkuju. A zapnu zkušeně stopky a myslím si, že se můžeme opět brhnout do expení. Jak jistě víte, tak tohle fríčko oho IceWolf, takže asi to už víte po té době. A tak se docela bojím lognout Dunk, ale přece jenom to zkusím a jde se hned. Zkusíme si dneska zajít Dunk. To jsem vážně nečekal, kdyby se náhodou šlo hned. Protože ono se to často jebe, že prostě vám to na tady napíše ten otazníček a nějak se to dojebe celý. No. To je jedno, zkusíme, jestli by se nešel Dunk. Ty vole, on se fakt jde. Super! Yes, budeme si měřit damage. Já musím dát lomeno reload. A to z důvodu, že mám ty hráče všechny ano. A dneska možná jste si všimli, že mám poměrně docela dobrou náladu, i když nevím proč, protože venku je vlastně úplně hnusně. Ale víte co, hlavně mě dělá teď problém, proč jsem takový rozhozený. Protože mně přijde, že ta myš nějak jinak reaguje než normálně. Ale já se tady půjdu pro questy lidi, jestli mě prosím vás omluvíte. A celkově to vovko je trošičku jiný, protože na tom ofíku mám všechno jinak nastavený. Jo. Ale teď teda narážím na to, že jsem na ofíku, ale furt natáčím i tady na ISU, protože samozřejmě jako jak bych vám to mohl udělat, přece tady přesto natáčet, že jo. Prostě nemožné. Hele, já ti ukážu inventář plný. Tak a teď jsem si zazvykl, ale tohle si to nebudu potřebovat, co se vyhodím, tohle třeba. Jo. A vlastně je to takový jako celkově samozřejmě, vám je asi jasný, že jako ofík fakt vypadá jinak než to fríčko. Ale narážil jsem tím na to, že já prostě nehodlám s tím, s tou sérií přestat, protože jednou jsem ji začal a tím pádem já ji jednou dokončím. A tady tohle je tank nebo heal? To je tank, že jo? Je AFK. Nebo někam zdrhl. Felwood. Tak se kámo portní zpátky a jdeme Dunk. Tak já si tady už plním questy, moment. Aha, on psal, moment. Počkej. Ne, on ty tukne. Lomeno. Sry lidi. Dáme multishotky. Ne, to jsem neměl dělat, co jsem to udělal, jsem tu měl. Ne, umírám. Protože mě zarazilo, že má štít. Tak jsem se chtěl kouknout.
Jo, aha, to je bossí. Já bych si taky samozřejmě mohl vybrat peta, že jo, to je borca inteligentní jako, si myslím. Hele, ale taky autoshot na něj střílej, to není jako žádný jako, žádná tady pohodička, to je tvrdý boj tohle, co to je tvrdý boj s velkým bossem. A ty si tady, počkej, proč troll druid? Je healer. Počkej, troll druid je healer a má heirloom věci na agilitu. What the fuck, lidi. A já nestřílím autoshotem, to je trapný. Střílej autoshotem, střílej. Blbečku jeden. Je vidět, že už jsem úplně nějak mimo. Vím, že tady mám nějaký jako special abilitky, že bych na něj mohl dát třeba aspoň Hunter's Mark. Hele, bacha, umírávám tady. A kde je ten boss? Kam zdrhl ten boss? Jo, tady je. To taky bych si mohl vyvolat peta, kde je pet? Pet, pet. Běž, pete. Ježiš, já ho nechtěl do fokusu, proč mě sedete s fokusem? Tyjo, jsem fakt lamka, jak vidíte, si můžete již všimnout. A to vy víte, takže to jako není žádná nějaká novinka. Tak pojď prosím tě tady, jo, paráda, paráda, paráda. Ještě zahážeme multishoty nějaký. Něco sice na hovno, ale lepší než nic. Tak teď jsem zase hybl s mikrákem, takže sráč. Aha, on ten tank šel offline. Jo, on psal moment. Tak, budeme mezi ní, hele. Počkej, proč nemáme loot? Proč nemáme loot, když tam byla modrá věc? Ok, nemá cenu to řešit, prostě jedeme bomby. Tak. A jdeme na další blbečky. Je to samozřejmě všechno na tauntu, že jo, protože... Hele, PT, utíkej, utíkej. Oh, doufám, že je tady ten... Padlo mi to. To je mi jasný, že ti to padlo, kam. Tak, házej multishoty, protože ty jsou docela teďka výhodný. Jak se koukáte, tak mám low damage, takže to je na šitku. Potřebuji mít velkou damage, protože já jsem prostě damager, že jo. Takže jakože, tady nějaký ty šoty. Šoty nahážem, že jo? Multi samozřejmě si myslím. Počkej, počkej, tady multishotku. Multishotku říkám. Tak, super, pan nádhera. O, výborně, máme level. Level up, jestli jste si nevšimli. Tak právě vám to oznamuju. Máme level up. A to znamená, že už jsme level 43. Takže naše série se o další krok posunula. To je úplně bomba. Tak, jo, tohle všechno si zabereme. A nečekaně jdeme dál. Protože co jiného v dungu dělat, než čumět a afekovat, že jo? Takže tak. Protože tady mám tak love damage, sakra, co to bylo? Jo, aha, jsem klikl omlem esko, to jsem nevěděl. Tak it's on the side, já ti dám on the side, ty vole. Nebo jich říká, kde je nějaký target, jo. Protože ta moje rotace je fakt blbá, to říkám v každém videu, tak to řeknu i v tomhle videu. Protože přece, co bych jinýho taky v těch videích říkal vám, že jo. Ale jako musím uznat, že opravdu se mi hejbe s tou myší nějak blbě. A tady na tomhle ISu mám něco blbě nastavenýho, si myslím. A mám aj nejmenší damage, takže to bude prostě tím... Hele, nebude to lepší jak moje? Ne. Jenom greedne. Počkej, ne, negreeduj, ty vole. Máš plný bugle, tak negreeduj, bože. Oh, what the shit. What the shit, to jsem ještě nikdy neřekl, to je hustý. Pojď, já to na tauntu, já jsem velký taunt. Pojď, zabijem Quillbora. Tak, ty tady mlátím do klávesnice jako největší negaboss. Tak, natauntujem to všecko, teda počkej, natauntujem, ježiš, já zase měl hovna. Jo, to je boss, no, tak já plně zabil radši ty mobky okolo. Jak vidíte, tak já tady hážu nějaký blbý šotky. Nic jako extrémně dobrýho tady nedělám. Ale to je jedno, důležitý je, že se všichni tady hezky baví. Jinak teda, co bych chtěl říct, že chci taky někdy tuhle sérii vážně dohrát a to zní opravdu myslím vážně. Já se s vás nedělám srandu, když si možná myslíte, že jo. A tím pádem chci teď začít trošku aktivnějc, ale o fík chci hrát taky, protože na něm je to fakt super, jo. Fakt mě to na něm hrozně teď chytlo, baví mě to a chci na něm taky hrát, ale nechci tuhle sérii zanevřít, abyste si nemysleli, že prostě nějakou sérii nikdy nedotočím. Ale ještě jsem nevěděl, co prostě na tom ofíku mám jakože natočit, ale se rodí, já se natočím mikrák takhle hezky na mě, abyste mi slyšeli ještě líp.
Tak a padla nám to nějaká plate věcička, to vůbec není pro nás, proč tady prosím tě nabízíš takový hovadin? Kdo by to prosím tě chtěl? Možná tak nějaký blbej tank, ale to já nejsem. Nenarážím tě na tanky lidi, jo, prosím vás. Když tak jak furt uskakuju, jak jste si je možná všimli, tak to je, není to způsobeno tím, že by byl naprosto labilní, to jsem taky, ale tím to není. Je to tím, že já to mám nabindovaný a na to nejsem zvyklý. Zase. Opět zase, protože hraju zase po 1 355 000 letech, tak opět nejsem zvyklý na to, co na tom lovku má. Takže aspoň víte, že já prostě jenom natáčím. Že vůbec... Počkej, ten boss je tady znovu? Co je to za blbost? Takže já jenom natáčím a nehraju tu hru aktivně. Tak si myslím, že jako... Je špatně, ale nebojte, já s tím mám tolik zkušeností, že jsem prostě dobrý i takhle. Já ale mnoho. Počkej, tenhle boss jako, to je nějaký jako nějaký divný boss, ne? To se mi nějak jako nezdá, kámo. Kámo, to se mi nějako nelíbí, jako to vůbec nejseš ty, to je nějaký jiný boss. Nebo ne? Nebo seš to ty? Počkej, to je nějaký divný, to se mi nezdá, kámo, ty seš nějaký jiný, magor. Tak a spadla z ní ještě... Spadla, ne spadla. Padla z ní ještě k tomu... Ta stejná věc a já už zase jako debilu tu a dokonce jsem ji i vyhrál. Já jsem fakt úplnej prosím vás. Zapte mě. A já se budu mě tomhle světě líp, když tady vlastně vůbec nebudu. Jdeme dál, protože jdeme dál. A já díky Roadu nevím, jak dlouho natáčím, protože jste si vypl stopy. Aha, selhání, kým co šlo selhání. Jedeme, jedeme bomby. Pete, prosím tě, pojď. Kde jsi, Pete? Protože Pet dává značnou část damage u Huntera na tyhle levely. Takže jako, nejsi čemu dívat, kolik mám třeba na bossovi. Největší damage? Nádhera. Hej, fakt? Takže jo, víte, nádhera. Tak dáme overall, onanal, nebo jak se tomu říká. Tak pošlu petadicky, hodím nějaký ty statky, teda multishotky, pak nějaký ty statky. A no teď jsem asi fakt nemusel házet multishot, že jo. Že tam single target a já házu multishot. Co jsem to za magor? Bez damage. Počkej, děláš si ze mě prdel, asi si myslím, že seš protection pala a seš tady za damagera. Děláš si kozy. Máš víc HP jak tenhle, ale ty seš tady za damagera. To si aspoň kurva nemůžeš přepnout talenty. To seš takovej lempl. Kvůli tobě musím tady házet multishoty. No nic. Jako když jsem zazvalil věci, tak já hit a zabil jsem půrčený. Ráno a já bez vyčuměl. LOL. To bylo funny. Ale jako myslím to vážně, já si to není já vzniklo tady srandy. Pám. Hele. Umřel nám heal. Nevadí, a co heal. To je úplně k ničemu. A co byste potřebovali, prosím vás, heal a mě řekněte. A co by vám takový healer byl? Tak. A teda se tady pokusím zase nahodit znovu dotku. Ještě tady ty damage a ještě tady ty damage. Tak a to jsem bohužel nestih. A teď se kouknu. Ne, proč to zase greedu? Cancel. Pas. A teď se zase kouknu, kdo byl největší damage. Jo, já. A docela dost? Paráda. Nebyl na tady toho nějaký quest item? Ne, jenom jeho slanina. Jenom jeho slanina. Tak slaninu tu si ne. Slaninu si můžeš ne. Oh shit. Vrče, bacha, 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 pojď, pošli peta, jdeme na to, jdeme fightit. Nechceme si tady být. Jako nehraje se asi o to, kdo má největší damage, ale já na to hraju. Ne, já se samozřejmě z vás dělám srandu, jako já to říkám v hodně dílek, se to možná ještě rekupili, který z vás. Tak Aquamarine. Tak, tady potřebujeme. Tak a v dnešním díle teda jsme si překvapivě zašli Dunk, což jsem poměrně hodně nečekal, spíš jsem to chtěl jen tak zkusit. Ale je to expení, takže si myslím, že žádný problém.
by v tom neměl být, akorát, že tady na ISU myslím si, že nefungují ty odměny, takže z toho nebude až tak extra hodně expů. Ale myslím si, že jako expení to je, expení nás to posune, takže why not. Aspoň ty díly budou trošičku oživenější, dokonce jste mi tam někdo psal. Ať víc chodím dungeony, ty doufám, že nahrávám mikra. Počkejte, jo, dobrý, nahrávám. Tak, jdeme dál. Nečekaně jdeme dál. Pošli peta. A prcej to tam. Já mám furt malou damage na ten trash. Ale mám zase poměrně velkou damage na toho bosse. A to si myslím, že stačí. Tak, další borci jsou na řadě, takže jdeme na ně. A zase vidíte to SK, jsem úplně máklej, šáhlej, palici. Palici šáhnutej, to jsem já. Jararara. Paráda, paráda, paráda. Já si tady to bindu jinam, protože ono je to takový trapný na jednotý devíce. Tyjo, ty mi tady neblikej, talente, já se tě pak aktivuju a teďko nevím, co si mám dát. Nechci se mi nad tím přemýšlet, víte, jak je to náročné přemýšlet nad nějakým blbým talentem. Damagujem, damagujem, damagujem. Prcáme, prcáme. Tak a zase jsem dal to esko, já jsem takovej... Nebudu říkat furt to stejné slovo. Tak, pojď, paráda. Omlouvám se, ale opět, nebo přesně řečeno, jako vždy mám nějakou debilní rýmu nebo něco takového, tak dneska tomu není jinak. Nevěřil byste tomu, ale zase mě bolí v krku, mám rýmu. Prostě to byste nečekali, no, u mě. Protože já jsem vždycky zdravý ve všech videích. Pravidelně a vždy připraven. A zase dávám to esko, já si na to prostě nezvyknu, i když to furt budu říkat do prdele. Pak už do prdele není možné. Sorry, že mluvím zprostě, ale myslím si, že všichni z vás mluvíte taky kurva zprostě, takže je to jedno. Tak a pojďme na bosse, já upůlnu a budu největší borec. Ne, stiskl jsem esko. Opět jsem chtěl stisknout esko. A dělej damage, damage, a prvně killu ty bobky. Vy si killujte bo- ne, já chci být největší damage na bosse. Jdu do bosse, jdu do bosse. Chci pak machrovat s největším damagem bossa. Mám tady nějaký upgrady nějaký? Jo, tohle mám, to je upgrade, parada. Jedem, jeden bomby, jeden bomby, jeden bomby, jeden bomby, jeden bomby. Zkastíme rychleji, to je super, parada. Počkej, jsem to neklikl ten spell, jo, už ho mám klikej. Super, jeden bomby. Jeden bomby. Tady šotky, o, vidíte, jak jsou rychlí. Rychlí jak... jak sračka. Tak teď si koukejte, jak bude ta damage velká, jo. Mám 1.8 tady. Pak hážu nějaký ty arkejny. Pak to těma explozivkama prolínám. Teďko hodím ještě tady ten shot trapnej. Přihodím arkejna, bude dole. One hand. Ježíš, zase jsem klikl tenhle spell. Ne, nechceme. Kříže. Já jsem zvyklý z toho ofíku, protože tam mám plný bágl všeho. Tak jsem zvyklý prostě tam dávat na všechno greeda, no. A nejsem zvyklý na toto, to je takové nějaké podivné. O, dodělal jsem ostavkou. Tak a tady ten best damage je opravdu best damage, to my všichni víme. Ale nejdůležitější na tom je, teda vlastně není, že on se snaží hrát tanka, přitom tank podstají má tenhle, si myslím, že by ho mohl nechat tankovat. Jestli je tak nadržený na to tankovat, tak ať logne příště jako tank. A může se tankovat někde s nějakýma jinýma lidma. Asi tak bych to řekl. Tak teprve bylo 43, je to zvláštní, že já za rok expení... A udělal jsem dělo. Já za rok expení mám na tom, na téhle postavě opět levelu míň, než mám na ofíku za 2 dny. Terca, slušná statistika, nemyslíte? A narážím ti na tom, že jsem úplně blbej. Prostě na to tím narážím. Omlouvám se vám lidi, ale prostě nejde to, ty videa se snažím vždycky natáčet, když prostě by to nějak tak teoreticky šlo.
A ono vždycky na to ten čas nějak není, nebo je, ale je někde skrytej. Prostě to budu muset nějak vypilovat, nahrávat nějak častěji. A to se všechno ještě uvidí. Tak a je tu mail věc na agilitu, která je úplně naprosto výborná. Ale mohl by ji vybrat šaman, a já to samozřejmě vyhraju, protože budu mít větší need. Takže prostě need. Nechem ti opasek, já už ho mám. Oh, děkuji. Děkuji ti, kámo. Ten je výborný, ten je výborný. Počkej, já tady půjdu na tvoru. Budu waste. Ne, to není on, to není, já se chci nasadit prostě, já se ho chci a já mám teď stejně komba. Tak, kde je ten opasek? Ne, mám heirloom, nechci. Kde je? Tady, to je on, že jo? Ne! Vzal jsem ho, nebo tam furt je v týmu opice? Vyhrál jsem ho. A neříkej jsem, že jsem, že je tady furt mobce. Tak kde je? Jsi fakt úplně blbej. Jo, aha, on je modrej. A já mám furt kombat. On je modrý, já jsem myslel, že je zelený. Oh my god, když se nepadá zelená věc. Nemáš náhodou Midnight Maze? Nemám. Nemám náhodou Midnight Maze. Killuj, damageuj, killuj. Mail. Strange, tak to nechceme. A já si konečně nasadím tenhle výtečný opasek. Wow. Nádherný, nádherný, opravdu nádhera. Vlastně zvýšilo mi to moji agilitu o 2 a moji staminu o 4, to je úplně super. Ať je to dalo nějaký bonusy, ne? Ještě crit strike. Super prostě. Tak a zase damageujeme opět dál. Promises. Tak. Mohli bychom zajít někdy nějaký PvP, teď jsem na ně dostal úplně chuť, prostě když se tak jako vzpomenu na to, že PvP mě vždycky bavilo. Skoro s tím Hunterem na začátku, když jsem chodil na 19 levelu, to byla úplná bomba, mě strašně bavilo. Že jsem se tam všechny prostě reskilloval a docela bych... A já jsem tvůj fanda. Ahoj! Tak pozdravíme fanouška. A vždycky jsem to... O, 9 šaman. A šaře. Wow. Já teď natáčím, ale kámo. Ty natáčíš. Ano. Jojo. Natáčí, představ si, protože já totiž na vovku moc nejsem. A když už ani konečně jsem, tak jsem rád, že můžu aspoň něco stočit. Takže přesně tak natáčím prostě většinou, kdy to jde. Mám. Popisku videa ho najdeš. Popisku. Videa s vedem i, ano. Skeleton summoner. Tak si také krásně odklikám. Hele, ty palové tady mají větší damage než já, to je úplně trapný. Tak, to zdamageujeme, zde na to, zase jdem všechny zabít, jo? Jo. Mně se nechce koukat na popisky. A to přesně na vás nemám rád. Že mi neumíte číst popisky. To je to. Tradiční, ale víš, že se ti kámo vůbec nedívám, jestli se na tohle budeš dívat, tak ti vzkazuju, čti ty popisky do prdele. Proč já to asi píšu? Ne, jako tam není zajímavý, jo. Najdete tam, co tam najdete, kde mě najdete, takže najdete tam Facebooček, na který si můžete přidat, najdete tam můj Twitter, najdete tam YouTube channel, pokud někdo mě nemáte v odběrech, najdete tam prostě všechno možný, no. A vždycky tam akorát píšu třeba, vítejte u dalšího dílu, nic víc tam nepíšu. Hele, máme Dungeon Complete a má to možná dalo IT XP. Cloud Chesta, Hands, Leather na Intel, tak to nepotřebujeme a Cloud Chestu taky ne. Tak já si kouknu,
co se jmenuje? Vyměn. Něco. Jak se vlastně jmenuješ na YouTube? Výměn BTH. Jako, nevím, co si po tím úplně přesně představit. Tak logujem další, jak na ofíku. Tu jeden zpátky. A tady to nefunguje, nebo co? Tak, to se koukni. BTH roku. Cože, jaký BTH Herokl? To jako nevím, jestli jsem úplně já. Tak, stopky vypínáme. Dáme Out of Dungeon to Dungeon, protože myslím si, že máme splněný ten quest. Jestli mě... něco nešálí. Hero jsme... Complete, complete. Tak já jdu teleport out of a teleport tu. Abych se mohl koknout, dneska tady mám opět samozřejmě jídlo. To dungeon. Dneska tady mám opět jídlo, ale to, jako fakt jsem to vydržel a prostě jsem kvůli vám... What the fuck? To dungeon. Ne, co to zase se jebe? What the fuck? Mám tady jídlo, ale kvůli vám se ho schválně net, abych vám tady nedělal. Přesně tohle, jak to tady padá po stole. Tu dungeon, vole. Tohle je kurva tu dungeon. Tomu do prdela říkáš tu dungeon, teleport tu dungeon říkám. Ne teleport tu prdel. Tyhle, what the fuck? Ne. Co se to jen stalo? Začal jsem i jíst. Co to bylo za dunk? Já jsem ani nedostal odměnu. Protože jsem debila, mám plný bágl. A jak se jmenuješ, prosím? Ty vole! Lidi, když se jmenu... Tady kuncoř, v tom videu. Ach jo, lidi. Já se vážně zblázním. Teď jste asi slyšeli zemětřesení u mě doma, co to bylo. Myslete si o tom, co chcete, teď jsem si chytnul ten mikrák. Jako velký zpěvák. Jsem úplně někde v nějaký prdeli, ale já tady vlastně questím, takže mám to docela dobrý, jestli se respawnu tady na týma, to je sranda. Já se tomu musím vážně smát lidi. A já si myslím, že pro dnešní díl by to bylo asi dost, doufám, že jste se aspoň trošku bavili, protože tohle, mě tohle video přišlo naprosto funny. Já si myslím, že k tomu už není víc co dodat. Jo, jsem teď úplně prostě mimo rozhozený. Úplně v hřiti. To je asi tak všechno, no. Takže já doufám, že se vám díl líbil. A my se uvidíme u... dalších dílů, kde doufám, že už někdy tuhle sérii do expim. Takže se mějte, sledujte mě na mých facebookových stránkách, sledujte mě na Twitteru, sledujte mě na YouTube, dejte mi odběry, dejte mi lajky, teda pokud se vám samozřejmě ty videa líbily, jinak to nedělejte. A uvidíme se u dalších videí, takže se mějte a čau čau.